Máš nějaký úkol ještě? Mám ještě dvě otázky, dva vitály. Mrzkni ho tou hůlkou. Já mám jeden vitál, ale na něj odpověď. Jsi dobrá. No, to jsem si měla nechat spíš toho svoje. A co ta úhulka její umí vlastně, když je lásko rádová? Dívej se, umí zamuchlat hvězdičky. Voldemort je nějaký zakříknutý. Umí kulový, ale je přivolat kapesničky. No. Kde mám kapse. Teď ukážeme kouzlo. Ty jsi teda za co vlastně, teda ty jsi do teda Eliško? Narcisa. Narcisa? To vůbec nevím, že tam nějaká narcisa byla. Nevidím na tu. Hermionu. Ještě, že nejela ta Nikola, když jsme tady měli dvojčata Hermionu. Jo, to nevadí. Jo, a já jsem to psala na Facebook a tam nikdo nevadí. Ty jsi říkala, že půjdeš za Ginny, prej. Ne. No to ty říkala, že jdeš za Ginny. Vyzli ho. Jakou Ginny? No to je Ginny. Kdo má teda nejvíc těch vitálů, nebo co? Já. Vitálů. Kdo má nejvíc vitálů? Já mám jeden. Já mám tři. Já mám tři. Já mám dva. Aha. Akcio kapesníčky. Tak to mám asi já se musím natočit, já mám nejvíc vitálů. Mám tři, víte, pane fotoaparáte, vidíte mě zblízka. A tohle je můj úžasný kůň. Master Tough Cutie. Které se dobře fotí a filmuje. Doufám, že to ta fanona zakřiknu. Víš, já si vždycky všechno zakřiknu. Na dovolené jsem si zakřikla počasí. Posloucháš? Tak, ale musíme vymyslet nějaký boj o další vitál. Ale koně mají malý žaludek. Oni neustále potřebují příjem potravy. Takovou to... Ty pruhuješ koně. Souboj hůlek. Tak a nějaký, já chci slyšet nějaký kouzla. Kolik? My jsme ti předváděli. Ale teď to filmuju, ne? Tak říkaj, tak říkaj Eliško. Rychle, ještě máte 30 sekund. Nevidím na Hermionu. My ti ukázali kouzla. Všecko fotím, teda všecko filmuju, všechno filmuju. Zabíjení, já jsem expert. Byla.